Ahoj ještě jednou. Já vás teda dneska chci provést vzdělávacím okýnkem. Jehož téma je takový kryptický. Je to použití GRPC služeb a GRPC komunikace pro vlastně volání služeb z frontendu Blazor WebAssembly vůči backendu, kde jsou vystavený vlastně nějaký apíčko pro ten frontend. A tu ochutnávku, kterou vám chci tady dneska jenom vlastně ukázat, je dejme tomu takovej jako náznak toho, kam by jsme se mohli ubírat v tom našem dalším steku. A já jsem vlastně na tohle narazil při přípravě vlastně novýho Gorana, kde vlastně jsem se pokusil implementovat nějaký proof of concept, nějaký, dejme tomu, prototyp toho, jak by to celý mohlo vypadat. A mám tady úplně standardní strukturu našich projektů. Jediný, co tady je jinak, je, že tady není vlastně web frontendovej, takový ten reaktí a web apičko. A mám ho tady ještě to be deleted, protože z něj přenáším nějaké věci. Je to založený na naší standardní šabloně. Ale místo toho vlastně ten prezentační stack a vůbec tu webovou část tady mám založený jako webovýho klienta, což je ten Blazor WebAssembly projekt. A mám tady webový server, což je prostě ASP.NET Core host, v kterém budu hostovat jak odbavování toho Blazor klienta, tak i ty vlastně apíčko, ty serverové služby. Jo? Když to tady vlastně celý pustím v browseru, tak to běží na jednom URL, není teďka vlastně oddělený od sebe frontend a backend, ale na jednom URL vlastně se mi servíruje ta serverová část, která mi vlastně pošle do klienta i tu WebAssembly Blazor část. A co vlastně jsem se snažil udělat, je navrhnout a prostě realizovat nějaký prototyp toho, abych co nejjednodušším možným způsobem byl schopný tvořit apíčkový služby na straně toho serveru a konzumovat je v té frontendové WebAssembly části. K čemu vlastně, k jakému výsledku jsem se dostal a co vlastně v tuhle chvíli jako programátor aplikační potřebuji udělat pro to, abych mohl z klienta Blazorového volat tu serverovou část. Když chci vytvořit nějakou novou službu, musím si nejdřív založit její kontrakt. Na těch nejnovějších projektech vlastně mi tyhle ty kontrakty, ať už to jsou datový kontrakty, nějaký DTOčka, view modely, input modely a tak dále, dáváme do samostatného projektu contracts. A kdo jste zkoušel trochu Blazor a tyhle ty věci, tak de facto by to mohla být ta část, takový to web shared, prostě to, co je sdílený mezi klientem a serverem. No, ve skutečnosti ještě uvidíme, jestli to vznikne jako ještě samostatná class library, která bude sdílená mezi jenom klientem a serverem a ty kontrakty bokem. Tyhle kontrakty se samozřejmě používají i přes další projekty. Dejme tomu, že zatím se obejdu bez toho shared a mám kontrakty. V tom kontraktu já si vytvořím novou službu. Jo, takže dejme tomu, tady mám nějaký prostě oblast, nevím co, tady nazvu to třeba common, jako nějaký číselníky tam budu mít. A tam si potřebuji zadefinovat službu, takže dejme tomu i my service. A nebudu teda používat teďka tady nějakou raketovou fantazii, abych vymýšlel nějaký konkrétnější případ. Takže potřebuji zadefinovat službu. A ta služba samozřejmě by měla mít nějakou metodu. A vytvořím si tady, dejme tomu, my service result a budu volat třeba metodu do something a ta bude mít na vstupu my service do something, třeba request to nazvu, to je jedno.
my service. Tady to nazvu taky plný. No, to je samozřejmě tady na vstupu by byl třeba nějaký input model, na výstupu by byl nějaký view model, prostě nějaký DTOčka, to je teď jedno. Ty si samozřejmě potřebuji vytvořit, takže si je nechám vygenerovat. A abych je mohl tady v tom svém stacku přes to gRPC použít, a ukážu vám samozřejmě za chvíli, co to vůbec to gRPC je a o čem to tady mluvím, ale nejdřív vám chci jako udělat tu ochutnávku, o co jde, tak já si je tady musím ještě nějakým způsobem odekorovat. Kdo si vzpomenete na starý VCFko, Windows Communication Foundations, tak vám bude vlastně povědomí, že já si tady na to vytvořím service contract, atribut. Tady bych mohl dát operation contract, ale on už to bude automaticky. A na ty jednotlivý DTOčka tady si dám, to tady trochu teď blbne kurzor, a dám si data contract, atribut. A dovnitř začnu vytvářet nějaký property, jo? Takže tady si dám třeba nějaký string, my text třeba. A teď pozor, na tyhle ty membry já musím určit jejich order. Jo? Ten order se dá určovat i do XML, v jakém pořadí potom tam ty jednotlivé prvky budou, ale z hlediska gRPC, kdo jste se trošku už s tím někde potkal, tak v těch definičních souborech proto si možná vzpomenete, že tam se taky určuje nějaký pořadí, nějaký jakoby layout těch jednotlivých prvků. Tady vlastně je to potřeba taky. A když bych trochu předbíhal, tak je to kvůli tomu, že tam dochází nějaký binární serializaci a on přesně potřebuje znát ten layout, do kterého to poskládá. Dobře, a připravil jsem si tady teda result, vrátím se tady ještě k tomu requestu, nebudu vymýšlet nic speciálního, udělám ho hodně podobný. Mám tady se nějaký input text třeba data member order 1 a integer input member order 2. Tak, teď jsem si zadefinoval kontakt nějaký služby, vstupní a výstupní data. No a teď samozřejmě další, co chci, je tu službu implementovat. Takže vlezu prostě třeba do fasád, jako takový typický místo, kde prostě tyhle ty věci půjdou ven. Takže tady bych udělal nějaký common, mělo by se to jmenovat my facade, ale já zůstanu to my service, ale je to jako v zásadě jedno tady. No. Už jsem si to takhle blbě pojmenoval, ale je to i my service. Jo, je to normálně navázaný sem jako reference, takže si tady akorát přidám namespace, naimplementuju, dám tady nějakou triviální implementaci teď, jo. From result, new result. Dejme tomu, že co to tam jsem dal, my text je request input text plus nevím co, from happy my value input value plus jedna, dejme tomu. No, takže jsem si vytvořil nějakou triviální implementaci té služby. Co dál musím udělat, abych tuhle službu mohl konzumovat na straně toho frontendu? Já tady nemám nastavený automatický registrace. Do budoucna, dejme tomu, se předpokládá, že by jsem tady nastavil nějaký atribut, třeba publish nebo prostě service s nějakým příznakem, že se to má vypublikovat, nebo by to bylo konvencema daný, že když je to ve fasádách, tak se to má publikovat automaticky. Já tady tyhle věci zatím nemám dotažený, takže musím jít do toho serveru. A v tom serveru ve střídě startup.cs v configure v endpointech si přidat, že chci vypublikovat tu službu. No, takže bych dal endpoints
MapGRPC a service a chci tu my service vystřelit ven. No a teďka mám vlastně připravenou tu serverovou část, kdy jsem vytvořil kontrakt, implementoval ten kontrakt a vypublikoval tu službu. No a teď půjdu do klienta, Blazerovskýho, kde tu službu chci konzumovat, takže tady někde v třeba pages, já tady mám ten index, mám tady připravený nějaký triviální UI, který má prostě na sobě nějaký input text, input number, už tady volám nějakou předchozí službu, ale v zásadě, když si odmyslíte tady tohle z toho kolem, což zase po trošce dotažení a dostaneme do nějaký factory a bude se to prostě dostávat tam přes dependency injection a ve skutečnosti prostě celou tu službu si sem budu moct nastřelit přes dependency injection, tak v tuhle tu chvíli, pokud chci zavolat tu serverovou službu, kterou jsem si nově vytvořil, tak řeknu, že chci var my service, nějaký channel, který tam mám připravený pro komunikaci s tím gRPC, a řeknu, že chci create gRPC service a to i my service, což je ten interface, který jsem mám nalinkovaný do toho klienta ty kontrakty. No a už tu službu můžu volat, takže řeknu, že třeba this a result, já to tam do toho nacpu nějak, aby to nahulvát a tam něco zobrazilo. Takže já tu službu tady zavolám, var R2 je await my service something a teď tady dám new request a do něj nacpu tady ty hodnoty z toho, co tam mám už z předchozího. Takže input text je request.message, jo, to je tady jenom, že jsem to vlastně tady mám namapovaný ten model na nějaký už existující request, jo, tak abych to tady teď nemusel celý předělávat. A input value je request value, tak reusu takhle ty nazbírané hodnoty z toho UI. A, no a ten výsledek R2 zase tam někde dostanu do UI tím, že to přepíšu tady do toho tohle volání můžu tady zrušit a tady dejme tomu dám result, something result, jo, takže tady tohle je nějaký tady lokální view model, do kterého to skopíruju, abych nemusel přímo tam použít ten původní, nebo tady to předělávat teď to UI a snad vám to tím moc nezamotám. Klíčový je, že vlastně jsem byl schopný si tady nechat vygenerovat a vlastně službu, která jenom prostě jí řeknu ten kontrakt, že to je e-myservice. Tohle z toho okolo, to je v podstatě furt konstantní, to nám to mi zařídí později nějaká factory, teď si toho nemusíte všímat. A pak už tu službu prostě regulérně volám, předávám jí nějaký prostě ty parametry, vyzvedávám výsledek. Nic jiného jsem nemusel udělat. Teď fingers crossed, snad jsem tam někde něco nepokazil a pustím to. A uvidíme, jestli mě to bude mít ráno. Tak, mám tady teda nějaký ty vstupní dvě hodnoty. Kliknu UP from API 43. Funguje to. Když si nechám zobrazit komunikaci, co se tam ve skutečnosti děje, kliknu, tak probíhá volání, normálně HTTP volání nějakého serverového endpointu. Ukážeš se mi?
Ale ne. Kdy vlastně je to post na prostě nějaký URL daný ještě názvem té služby, názvem té metody a ten payload, který tam teče, si všimněte, že je nějaký binární payload, což je v podstatě gRPC volání, ale v tomhle případě takzvaný gRPC web, protože gRPC protokol je vlastně protokol primárně určený pro HTTP 2.0 komunikaci, zatímco vlastně browser, když chcete volat prostě takový ty prostě ze svýho kódu webový API, tak HTTP 2.0 tam zatím není podporovaný, takže vlastně tady je to zabalený do protokolu gRPC web, který vlastně běží na HTTP 1.1 a vlastně to protláhne 1.1 tu gRPC komunikaci. Jo, takže jakýkoliv volání, který se tady děje, tak vidím něco binárního tady. A samozřejmě další pokusy jsou o to, abych to nějakým způsobem odladil, takže existují různý doplňky. Zatím se mi nepodařilo, nebo já jsem tomu nevěnoval zatím tolik energie, ale vlastně předpokládá se, že bychom se dostali do stavu, že podobně jako s Fiddlerem, tak s nějakým takovýmhle doplňkem budu schopen si tu komunikaci i zobrazit, a co vlastně tam protýká za hodnoty v nějaký čitelnější podobě, JSONový třeba, a než je takováhle binární záležitost. Co jsem se vám snažil teď ale ukázat je, že vlastně z hlediska aplikačního programátora, který přichází k připravené aplikaci a chce přidat nějakou backendovou službu a komunikovat s ní z frontendu, tak vlastně je to extrémně triviální. Jediné, co bylo potřeba, je vytvořit nějaký kontrakt. Ten kontrakt samozřejmě musí splňovat nějaké podmínky, které ho svazujou. Například tady nemůžu přímo použít jako nějaký primitivní typy, ale musím to mít zabalený do nějakého vstupního DTOčka. Stejně tak na výstupu musí to být asynchronní, takže buď task nebo value task a další takovéhle věci, jsou tam nějaké omezení třeba na dědičnost a na takovéhle jako limity to má. Nicméně vlastně víceméně velmi obdobně, jako kdybych publikoval VCF-kovou službu, jenom si to takhle atributuju, potom si vlastně ve fasádách nebo kdekoliv jinde vytvořím implementaci toho interfejsu, tu samotnou službu a vypublikuju ji a někde pomocí Map gRPC Service, což samozřejmě se dá předpokládat, že my si pomůžeme a budeme to publikovat pomocí nějakého atributu nebo něčím triviálnějším, aby to nebylo potřeba prostě zapisovat každý zvlášť tady. No a z hlediska konzumenta, tam jsem dokonce nemusel udělat vůbec nic, než jenom prostě, když bych šel ještě o krok dál, tak vlastně bych se chtěl dostat do stavu a věřím, že to bude už jenom jednoduchý přes nějakou factory, že si tady nechám nainjektovat tu službu, takže tady prostě řeknu, že chci e-myservice, nějaký třeba myservice, properties toho vznikne a tady vlastně tohle to celé by de facto odpadlo a už bych tady volal jenom myservice, do something a tak dále. Jo, zatím jsem tady musel mít kolem toho nějakou maškarádu, který tomu říkám, tady předáváme nějakou konfiguraci a tak dále. Tak. Tohle je teda nějaký jako aktuální stav, který je plně funkční. Je to zatím část z těch knihoven toho, co tam používáme v preview. A ve skutečnosti, přestože to vypadá jako, že to je velmi jako pokročilá technologie a že to muselo být strašná práce se do tohohle stavu dostat, tak ve skutečnosti ta strašná práce spočívala jenom v tom si to všechno nastudovat, srovnat si to v hlavě, poskládat ty jednotlivé úrovně toho stacku a to, co ve skutečnosti vlastně ve finále vzniklo, je extrémně jednoduchý. Já to tady sice ukazoval jsem teďka na Goranovi, ale mám tady vedle založený úplně novej, čistý projekt Blazor WebAssembly, hostovaný na ASP.NET Core. Jsou tady klasický tři client, server, shared. A já vám tady teď nebudu ukazovat
že bych to tady psal a zdržoval s tím, ale jenom vám na posledním komitu ukážu, co jsem musel udělat a že to ve skutečnosti je extrémně jednoduchý, abych tohle celý zprovoznil. Ve skutečnosti to totiž není nic jiného, že na straně serveru toho ASP.NET Core si potřebuju nareferencovat dva nový NuGet balíčky. Jednak gRPC ASP.NET Core Web, což je vlastně ta gRPC web implementace pro ASP.NET Core. A potom protobuf.net gRPC ASP.NET Core, což je vlastně to, co mi umožňuje ten code first přístup. To znamená to, že si vytvořím jenom ten interface, oatributuju a publikuju to. No? Protože kdybych šel jenom tou čistou gRPC cestou, tak ve skutečnosti bych musel jít obráceně, protože gRPC je jako podobně jako kdysi bylo soup komunikace vlastně založený na contract first, takže vlastně jako kdysi se vytvářel nejdřív VSDL soubor a pak z něj teprve generoval kód, tak tady bych nejdřív musel vytvořit proto soubor pro tu gRPC komunikaci, z kterého by se mi vygenerovaly potom ta serverová část, ta klientská část. Tak tady vlastně ten protobuf.net gRPC ASP.NET Core je vlastně knihovna, která mi dovoluje to otočit, ten přístup, a vlastně jít tím modelem code first, zapisuju ten interface a ono mi to na pozadí vlastně generuje všechny ty věci, to, ten protosoubor tam vlastně ve skutečnosti někde v paměti vzniká a tyhle ty věci kolem toho, tak jak VSDL třeba na webových službách na soupový komunikaci. Takže, když se vrátím k tomu, co jsem teda všechno musel udělat, je dva NuGet balíčky, potom do startupu přidat pár řádek, naprostý minimum, a vlastně jsem do configuration musel akorát přidat add code first gRPC s nějakou minimální konfigurací, jaký chci compression level, a add gRPC web o tom, že tomu říkám, že všechny gRPC služby, který publikuju, tak se mají automaticky vlastně převádět na gRPC web komunikaci. Jo? Jinak vlastně bych musel potom u každé služby zvlášť říkat, že má být publikovaná v tom režimu gRPC web. Tak tady to zapnu jako centrálně. Potom vlastně jsem musel přidat middleware gRPC web a pak už tady jenom přidávám ty jednotlivé servisy. Jo? A servisy vlastně, jak se tvoří, jsem vám ukazoval. Takže když jako bych zkompletoval teďka jenom ten pohled, tak vlastně mám ten shared project, to jsou ty kontrakty, dejme tomu. Tam vlastně jediný, co potřebuju, jsou nějaký ten service model primitives, což jsou ty atributy, ty data contract a service contract a tyhle ty. A jinak tam tvořím vlastně ten interface a tak dále. No a do klienta vlastně jediný, co jsem potřeboval, je zase nějaký NuGet balíčky, gRPC Net Client, gRPC Net Client Web a ten protobuf net gRPC. Tož tohle je základ gRPC, gRPC webu a tohle je zase ten code first client, který mi dovoluje vlastně se napojit zase jenom díky tomu, že tomu předhodím ten interface, tak on pak konzumuje ty serverové služby. A vlastně tady už nemusím ani nic do startupu nebo do program CS dávat a už jenom vlastně konzumuju ty služby a pomocí toho kousku kódu, který tady zatím mám uvedený takhle. Jo. A samozřejmě teďka to, co jsem říkal i předtím, a velmi jednoduše bych měl být schopný tohle dostat právě do nějaký centrální dependency injection factory, která vlastně mi pak bude injektovat přímo jenom ty e-myservice a nebudu muset ani tohle řešit uvnitř těch Razer fileů. K tomu jsem jenom časově si nenašel prostor, ale předpokládám, že to je otázka nějakých jednotek hodin, aby tohle jsem dostal do stabilního stavu i přes tu factory. Tam ve skutečnosti nějaký challenge bude odladit si a odzkoušet si a otestovat si, jaký tam má být ideální lifestyle všech těch věcí, aby se mi to tam
a někde nekřížilo, nemlátilo, nelíkovalo a tak dále. Jinak prostě vydělat z tohle z toho Factory je samozřejmě triviální. No a to je všechno. Dotazy. Komu se to líbilo? Mně se to moc líbilo. Já bych to použil. A já mám dotaz, jestli existuje na to Swagger vlastně, jestli se dá udělat Swagger už. Swagger existuje projekt, který vlastně se snaží přeložit to gRPC na to, aby šlo dělat pomocí standardního Swaggeru. Já jsem ho ještě neskoušel. Dá se najít gRPC Swagger vyloženě. Swagger UI nebo já teď nevím, jak to je. Který v tuhle tu chvíli Bůh ví nad jakým stackem je, nějak se to tady odkazuje na JavaScript a tak, ale v zásadě pak vlastně umožňuje něco jako nějaký portování, překlad, proxy, která vlastně vygeneruje Swagger pro tohle z toho gRPC a umožňuje vlastně to volat Swaggerovským rozhraním. Jo, stejně tak vlastně do Postmana by měl existovat nějaký add-in, do browseru nějaký add-in. Je potřeba brát, že ta technologie je zatím trošku jako čerstvá, takže byť gRPC jako úplně není totální novinka, tak ale prostě v tom dotnetovém světě a gRPC web a tyhle ty věci jsou trochu čerství. A další věc, kterou je potřeba vnímat, je, že vlastně tím, že tam tečou binární data, tak tam není nikde vlastně žádnej jakoby samopopisnej formát, typu třeba JSON, který prostě tady říká, jak se jmenuje ten atribut, že jo, a jaká je hodnota. Tam vlastně v tom bináru tečou jenom ty hodnoty a díky tomu layoutu jsou tam nějak poskládaný. Takže vlastně při tom ladění vy potřebujete ten protosoubor, který je vlastně definicí toho formátu nebo definicí tou specifikací vlastně té služby. Jo. Takže tady vlastně díky tomu, že to je postavený vlastně, že to běží nad stejným webem a tak dále, tak ono se ten protosoubor bere vlastně z toho webu, ale jinak vlastně by měl jakýkoliv debugger nebo jaký, cokoliv vlastně budete potřebovat, tak by to mělo by design vlastně po vás chtít, abyste to ke každý té službě tomu dali ten protosoubor. No. Takže takhle vypadá nějak ten Swagger a ještě existuje, jako já v tomhle tom jsem se zatím nevěnoval jsem tomu tolik času, jenom jsem v rychlosti našel, že pár takových věcí existuje, vůbec netuším, jestli budou pro nás aplikovat, nebo jak to bude pohodlný. Já zároveň si trochu myslím, že když vlastně ten stack bude spolehlivý, takže by nám bohatě mělo stačit Visual Studio, protože v okamžiku, kdy vlastně seš v rámci jedné solutiony, jednoho debuggingu a můžeš si dát breakpoint jak sem a víš, co tady odesíláš, takže odchází na ten server, tak si můžeš dát breakpoint i sem a co tady přijde, tak prostě se, jo, jako v okamžiku, kdy vlastně nebudeme muset řešit tu nespolehlivost té komunikační vrstvy mezi tím a kdy vlastně jeden a ten samý člověk si to bude pouštět z Visual Studio a bude schopný si to debugovat na obou těch místech, takže vlastně ta potřeba těch Swaggerů a různých těch Postmanů a Fiddlerů a všeho tohohle z toho možného bude minimální ve skutečnosti. Jo, podobně jako třeba s tím WCFkem. Že bych jde člověk podadit něco na stage v produkci nebo tak, jako identifikovat, kde je problém, tak si myslím, že se to hodí. Ale to se jo, bude to stejný jako s webovými službama. No, prostě... Navíc nějaká zkratka, ale jakože provat nějaký konkrétní endpoint, že? Ať se nemusím proklikávat aplikací, nebo si psat extra unit test, abych to nějak spouštěl. No to je to víc Swagger, nebo jeho nějaká varianta, no. Ale jo, jako tím jenom... Tím jenom říkám, že ten Swagger se mi zdá, že i tak jako se nám hodit bude. Víme, k čemu je dobrý, já jenom říkám, že teď ho neumím slíbit a dokážu si představit, že bych já osobně fungoval bez něj, pokud by to měla být oběť za to, co tímhle s tím získám.
To jsou vás. Máme tam test for local debugging a podobný, že jo, takže jako, co by jako... jinak na ten odkaz, co Hověk ukazoval na ten GRPC, jak hrpovat GRPC, tam je nějaký proklik na jejich demo, když můžeš napsat svůj server, když publikuje ty proto soubory, a tím by se to mělo dát nějak jako ukázat, no. Aktuálně to tam teda nefunguje, protože je tam doména XXX. Máš si prostě úplně svojí, no. Jasně. No jinak, kdo byste chtěl, já jsem to tady ukázal v rychlosti, samozřejmě bude to na záznamu, ale kdo byste to chtěl si nějak jako v textové podobě najít, tak na anglický... Co říkáš? Nejsi slyšet. Nejsem slyšet, jo. Proč najednou nejsem? Tak normálně na naší knowledge base jsou ty kroky popsané, jaký NuGet balíčky je potřeba nainstalovat a jaký kód je potřeba kam přidat. Jo. Je to prostě fakt pár řádek a začne to chodit. Případně vlastně si můžete normálně tady prokliknout ten GitHubovský repozitář, v kterém je ta ukázka, kterou vlastně já jsem ukazoval, ne ten Goran plnej, ale vlastně tady tohle s těma třema projektama a s jednou ukázkou službou, tak je tady ukázaný, implementovaný normálně a můžete si to odsaď stáhnout. Je to překvapivě jednoduchý, když potom vlastně se to celý poskládalo dohromady a není to žádný hack nad hack, jak to prostě celý do sebe zapadlo, ale fakt prostě jsou to vrstvičky poskládaný, který část zajišťuje gRPC, část zajišťuje ten code first přístup, část zajišťuje ten překlad na ten gRPC web a prostě začalo mi to fungovat na první dobrou a teď už budu jenom zjišťovat, jaký to má limity, kde jsou nějaký hranice tady tohohle z toho. Už první jako nějaký drobná nevýhoda, která se ukázala, je, že při instalaci toho té klientské části, přidávání těch NuGet balíčků do klienta, tak se tam toho přidalo docela dost závislých částí z .NET frameworku samotného. Takže když si vlastně vezmu network a reloadu si tuhle stránku bez cache a ještě bych si vyhodil lokální tady, což je poměrně jako zásadní věc. Jo. Takže úplně na první načtení mi to stáhne nějakých 7,9 megabajtů payloadu transferuje na nevím, jestli jsem se to někde vypnul, nebo proč to nejde. Jo, už to jede. Jo, takže teď dokonce 8,2, to je myslím ta goranovská verze, ale jestli to je prostě 7,9 nebo 8,2, prostě v zásadě k nějakým základním 1,67 to přidalo dalších prostě 6 megabajtů DLLek, který tady protejkají a který ještě bude potřeba jako revidovat, jestli jsou tam všechny potřeba. Jo. A tady prostě to protejká nějaký... Jsou tam byla ještě halda PDBček, jsem koukal. Jo, je to možný, je to, tady jsou prostě různý jako IO a tak. Ale co ještě jako chci ukázat, možná ne všichni jste si toho vědomí, že teď když dám reload a i s kontrolem, jakože total reload, tak už se mi tahá prostě jenom nějakých 700 kilo, jo. Protože vlastně on si odkládá ty věci všechny tady do vlastně storage, do cache. A přestože vlastně se to reloaduje, tak vlastně tam teče jenom opravdu to, co tvoří tu aplikaci samotnou, to, co se potenciálně změnilo na serveru. A tohle navíc je autentizace většina z toho, jo? Takže ve skutečnosti prostě to jako končí někde tady těma prvníma třema řádkama. Jo? Což je prostě zase jako výhoda spojení z toho, že to využívá ty koncepty z té progressive web appky a byť to třeba progressive web appka ještě třeba tady je vypnutá v tuhle chvíli, jo. Tak. Zajímá vás na tom něco dalšího? Pokud vás nenapadá nic do diskuze, já jsem trochu doufal, že stejně tak jako zazní ten Swagger, takže mě třeba nasměrujete na nějaký potenciální
úskalí, který by bylo dobrý v téhle fázi prototypování a proof of konceptování jako prozkoumat a ověřit si, že tam někde nenarazíme. Tak pokud by vás něco takového ještě napadlo, buď se ozvěte teď, anebo mi klidně dejte vědět třeba do mailu, nebo přes tým si se mi ozvěte. A já bych to zkusil vlastně odzkoušet tyhle scénáře, aby jsme na ně nenarazili někde později. Když omylem mám usingované nějaké knihovny, které reálně nevyužívám, má on tendenci to pak očesat a nestahovat to na toho klienta? Jo, to se teď ptáš, to už se týká Blazoru samotného, který dělá tam vlastně to IL stripping a tyhle ty věci. A tam je to všechno nastavitelné. Tam se dá vlastně až na úroveň, kdybys chtěl jít jako do hodně velkého detailu, tak jsi schopen nastavit na až úroveň konkrétního DLL, konkrétních metod, konkrétních membrů jednotlivých tříd, co z toho má zahodit a co tam má nechat. Jo, takže oni tam mají nějaký defaultní profil, co to dělá, a vlastně cokoliv dalšího se tam dá jakoby na tom ladit ručně. Jo? Takže prostě, když si řekneš, že chceš celý DLL vyhodit, nebo že chceš prostě ho vyprázdnit, nebo že chceš prostě z něj některé třídy a metody víš, že nebudeš používat, tak si to tam všechno nastavíš. Ono se to samozřejmě snaží dohledávat i nějaký strom toho volání jako dosažitelnosti toho, co by tam měl nechat, ale je to jako poměrně jako samostatná problematika a taková raketová věda, co vlastně se tam děje zatím a jak to odladit k nějakému optimu. No. No, mně se na tom zatím jako líbí, že třeba pro scénář toho Gorana, kde typicky je to prostě nějaká aplikace, prostě, kterou používáme relativně často, tak si ji v podstatě u sebe jako jednou stáhneš, jednou přežiješ to, že se ti, i kdyby nakonec měla třeba 30 mega nebo přeženu prostě 50 mega, tak se ti to stáhne k tobě jednou a byť se pohybuješ pořád v browseru, tak ji máš v úzovkách jakože nainstalovanou u sebe a příště tě těch 50 mega čeká už jedině, kdyby jsme vydali novou verzi, že jo? Prostě až někdo vyreleaseuje novýho Gorana, vypublikuje ho prostě na web, tak se ti stáhne nových 50 mega, no. Takže je to jako v úzovkách podobný nějakému ClickVance nebo něčemu takovému, jo. No a co zobrazení na mobilních zařízeních, protože jestli už teďka v základu to má 10 mega, tak to je celkem šílené, aby si to mobil jako někde na LTE, nedej bože, Edge jako stahoval. No tak na Edge na to můžeš zapomenout, jako to, ale můžeš zapomenout na Edge na většinu dnešních webů, jako na Edge dneska nezobrazíš ani homepage Google, že jo. No. Ale třeba z toho LTEčko jako tahat, jak si sám nastřel 30-50 mega, i tohle celkem mi přijde celkem dost. Já si to nemyslím, jako samozřejmě dělat tímhle způsobem aplikaci typu plácnu nějaký iDNES nebo něco takového by byla jako blbost, nebo nevypadá to, že by to byl vhodný scénář, ale pro takovouhle jakoby aplikaci typu Goran, Jira, něco takového, co prostě si k sobě stahneš a máš to, nevidím v tom problém. Jako, jo. Dneska ty weby běžně mají prostě 10 mega i tak jako tak. Vlastně pro ty případy je tam ještě Blazor server, že jo, že vlastně nestahuješ žádný, to je velká, prostě pokud máš mobilní zařízení nebo prostě tak můžeš dát serverovou variantu. No a ještě si, Robert, vlastně nastřelil, že vlastně to PVAčko rozběhání už jako není, jako je to trivka? Je to součástí šablony na 3.2 už, tam jenom zaškrtneš si při tvorbě té aplikace, že to chceš, to je celý. Jo, ale já tady třeba ten Goran, tak jak ho mám založený, tak ten už je založený jako PVAčko. A já jsem tady zatím, abych se vyhnul nějakým jako komplikacím, tak třeba v tom klientovi v indexu jsem si zatím, koukám, že nakonec to tady je odkomentovaný, tady se vlastně jakoby spouští, registruje ten service worker, jo. A tímhle s tím vlastně se to dá i odklonit a vypnout to PVAčko, koukám, že tady to mám dokonce zapnutý nakonec, jo. Takže
to PVAčko je tam fakt jako kompletně připravený a funguje tak, že prostě se při spuštění té aplikace se spustí stará verze, kterou máš u sebe, a dělá se hit na server, kde se kontroluje, jestli tam náhodou není nová verze. A když je tam nová verze, tak se stáhne na pozadí. A až v okamžiku, kdy zavřeš tu aktuální verzi, tak se přeinstaluje to tou novou verzí. Případně se tam dá na to jako dát listener, že ti vyskočí nějaký voký, jako lištička, že je k dispozici nová verze a jestli chceš kliknout update, v tu chvíli vlastně se to jakoby zaběhu s updateuje. Jo. Je to vidět na některých z těch videí, co Robert publikoval do kanálu Blazer, tam v něm to v té se nesměl ukazovat. A ukazoval to i Dominik tady, když ukazoval ty PVAčka, tak tam to bylo vidět. Jo. On sice nepoužil šablonu Blazeru, ale vlastně ten princip těch PVAček je v tomhle tom stejný. Jo. Ten service worker, co oni tady používají a tohle všechno, není jako výmysl Blazeru, ale je to vlastně implementace, kterou oni převzali vlastně z nějaký šablony jako PVAčka, jo, to není, tady prostě je to nějak, tohle zrovna je teda, to, co tady ukazuju, není ten správný soubor, jo, ale prostě ten celý, všechny ty věci kolem toho PVAčka a tyhle věci, co tam jsou jakoby standardní, to není Blazer specific, jo. Oni tady akorát vlastně, když se dělá build té Blazer aplikace, tak při tom buildu se vytváří ten metadata soubor, nebo tady ten manifest, ale teď ani nevím, v kterém to je, ale někde prostě je seznam těch assetů, který se buildem refreshuje. Jo. Tohle myslím není ono. Nechci teď tady vařit z vody, jo, teď jako na tohle téma jsem někdy připravený, ale... Já chtěl vidět, jak moc ten Blazer je na to PVAčko připravený, po případě jak komplikované PVAčko vůbec v Blazeru rozběhat. Což mi odpověděl. No, vůbec. Je to prostě na to ready. Tak jo, díky. Tak jo, tak jestli vás nic dalšího nenapadá, tak v tuhle chvíli děkuju za pozornost a... Já mám ještě dotaz, Roberte. No, povídej. Veškerá ta komunikace probíhá přes metodu post, protože ty requesty jsou jako metod post. Jo. Ano. Takže si nemůžu zvolit, že chci, aby to bylo třeba get, když si chci stáhnout data. Nevím o tom, že by to šlo. Je to možný, že to jde, ale je to prostě v tuhle chvíli, stejně tak jako když je webový služby VSDL, tak tam se taky, myslím, všechno volá standardně postem, tak tady v tom gRPC webu je to, myslím, taky takhle zvolený. Nebo třeba odpoutat se od toho, že je to REST, on to jako v podstatě díky bohu není REST, jo? Že to je jako spíš servisně orientovaný. Jo, já jsem nechtěl zacházet tady do téhle diskuze, ale přesně jak to Jirka říká, jo. gRPC v podstatě je jako jiný přístup k té komunikaci servisní. Prostě už se tam nepoužívá ten REST design o tom, že je to nad resourcema, nad nima se dělá nějaký crudový operace a tak. A že i vlastně nějaký ten schéma toho API je jako orientovaný prostě kolem těch resourceů. Tady vlastně už neřešíš vůbec URL, neřešíš nic, to všechno je něco, co se tam děje na pozadí a nemělo by tě to zajímat. To je prostě nějaká infrastrukturní komunikační vrstva, ty publikuješ službu a konzumuješ službu na druhé straně a tím je to hotový. A ať už jedeš tím gRPC webem, nebo jedeš tím čistým gRPC přes ty proto soubory, tak je to stejný. Prostě publikuješ službu a konzumuješ službu a co je mezi tím, je prostě černá magie. Tak ještě vás napadá něco? Já z toho doufám, že celá ta černá magie o těch 3-4 řádkách, co jsi ukazoval, jo? Když to srovnám s VCFkem, na což je v podstatě celá jako Microsoftí zkouška na to, jak se to dá konfigurovat, jo. A to jako nikdo nechce, doufám, tak jako nás to s tím asi bude, doufám, bavit víc, no. Ale i u toho VCFka, byť já teda tu komunikaci, tu jeho a celý ten jejich, ten ekosystém všech těch channelů, co tam je a všechno tohle
jsem nesnášel a nesnáším doteďka, prostě jak říkáš, je to prostě jako raketový uspořádání, tak i s tím blbým VCFkem to člověk jako jednou dal dohromady, má to někde jako šablonu, v tom projektu se to jednou jako nahodí a pak už taky mydlíš jenom ty služby, jo, takže jako přežít se to dá, i kdyby nás to stálo nějakou takovouhle jako konfiguraci a jednou to mít nastavený, jo. A to teď jako zdaleka nevypadá, jo, to prostě říkám, prostě a samozřejmě tím, že to běží nad webovou komunikací, tak by se tam měla sdílet i třeba autentizace, to je další, co chci vyzkoušet, jak se tam pronese autentizace a podobný jako detaily, kterým vás nechtěl dneska vůbec jako zatěžovat. Dobře, nebudu to dál protahovat, kdo by měl další dotazy nebo se chtěl o tom bavit, tak jsem k dispozici na Teamsech nebo prostě osobně nebo na mailu, jak budete potřebovat. V tuhle chvíli děkuju za pozornost a těším se zase příště.